Takže ahoj, vítejte u dnešního videa, u druhého dílu Skyblocku. A dneska ten ostrov trošku rozšíříme. Tamhle jsem vykopal už ten písečný ostrov. A tady mi roste tráva až tam. Tam budu pak postupně sázet stromy. Samozřejmě takhle to nebude vypadat, ale chci to nějak tak, aby to bylo. Hele, tady už mi vyrost melon, toho jsem se ani nevšiml. Takže paráda, já asi. O, nádhera. Melon. První vysazená. Vysazený semínko. A dneska teda to rozšíříme, ale já tady nemám. Aha, tak. Já tady nemám nic. Jak to? Jak je to možné? No. To hned napravím. Já teda. No, tak se hned na začátek si dáme trošku kratší timelapse. Uvidíme, natěžím aspoň tak toho. A trošku rozšíříme ten ostrov, takže vy si užijte timelapse a já jdu těžit. Tak jo, já už ten stack teda mám. Já už můžeme to tady teda postupně rozšiřovat. Jo, asi tak postupně takhle pojedem, až dorazíme. No, asi ne, postupně budu dělat takhle cestičky a na každý jako odbočce něco bude, takže. Je to nic zatím. Tak tohle video bude trošku kratší, ale v příště už bude delší, takže budeme dělat mob trapku. Takže to bude super. A ten stack bych dodělal. A ještě si ukážeme, jak bych to asi chtěl, jak bych to chtěl udělat, jak by to mělo vypadat, kde by to, kde,
kde má být ta mopdrobka a kde budou zahrady a ty políčka a tak no. Tady uděláme pak nějaký domek jenom. Tohle stěžíme. Takže no uvidíme, jak to bude. Myslím si ale, že to bude dobrý, že bych tady chtěl udělat nějaký ozdoby, protože jako se blíží Vánoce, takže bych to chtěl udělat do takový vánoční atmosféry. Ještě vytěžím jeden kobl, protože tam tak mi to chybí jeden blok tam. Tak, super. Tady už se to rozrůstá, což je super. A takže třeba tady bude někde první odbočka, tady bude třeba mob-trapka nebo bude až vzadu. Někde tady bude pak portál do nédru, tady třeba budou zahrady, ty pole tady nevím. Tady pak taky něco bude. A nebo dům pak si udělat tady. To je asi jedno. Já bych chtěl ale, aby se něco spavnulo, no, nějaký ten pavouk, protože budu potřebovat postel, nebo až po té mobtrapce, no. Uvidíme, jak to postupně bude vypadat. Snad dobře. Tady sníh můžeme ještě vytěžit. Jo, mohl bych teda zasadit strom. Máme tady saplingu dost, takže nevím, třeba ta. Ne, počkej, tady nemůžu. Tady. Tady to zatím těžím. Takže super. To je paráda. Tak, co teď? Já tady sníh to nechci. Tohle sem dám. No tak já to asi ukončím. Tohle bylo krátký video, ale jenom jsem chtěl ukázat, jak to vypadá, zatím nic. Ale v příště už to tady bude vypadat úplně jinak. No jo. Stydím se za to, ale tak příště to bude lepší. Takže jestli se vám tohle video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like, odběr a napište určitě něco do komentářů, protože takhle mi dáte vědět, že vás to baví, nebo můžete napsat něco pěkného, nebo jestli co mám natočit, když tak. No, nebo co bych na tomhle ostrově měl udělat, nebo jak bych to měl. No, prostě tam něco napište. No. Takže jo, mějte se hezky a uvidíme se zase příště. Ahoj.